Čau balomináti a balominátky, nový video tady máme. Zdraví vás z Tenerife, tady z nějaký prdele, ani nevím, jak se to tady pořádně jmenuje. A dneska tady máme takový očekávaný videjko a to je test tohohle Jeepa. Bude to dneska dobrý, protože za měsíc to bude rok, co ho máme. Takže tenhle ten test bude docela takový jako... tak mám už tady bylo GoPro. V pohodě, v klidu, máme ještě další dvě. A tenhle test bude dobrý v tom, že to auto budeme mít skoro rok, takže budou docela takové jako praktické informace, docela dobré zkušenosti, bude to takový jako lepší, než když člověk to auto má na zkoušku na týden, nebo to, takže si myslím, že to bude docela zajímavý. No, nebudem to prodlužovat, řekneme si rovnou, co to tady máme teda. Tohle je 2013 Jeep Grand Cherokee VK2, dvojité VK2 označení. Je to, nevím, už ani kolikátá generace Grand Cherokee, já to tam když tak napíšu. Chtěl jsem ještě dopředu říct, než začneme tady mluvit, tak nějaký takový jako parametry, kolik má zavazadelník, jakože kufr litrů a ty vole, jak jsou prakticky přihrádky, vždycky to říkám, to tady vůbec na balominátech neřešíme. Tady řešíme nějaký reální prostě zkušenosti, reální věci a to, jestli prostě to auto funguje na to, na co je určený, dobře nebo ne. Takže jestli prostě to je auto, který má dělat radost na tváři, tak řešíme, jestli to dělá radost, jestli to dělá úsměv na tváři, anebo jestli prostě to má být auto, který jezdí v terénu, tak jestli to dobře jezdí v terénu, jo. Takže nebudeme tady fakt řešit blbosti, parametry nějakých, které vás budou zajímat a nebudou tady, nebo já to nezmíním, tak si to dohledejte, víš co, to budou věci, které budou normálně úplně v pohodě dohledatelné na netu. Tady jsme se tak jako vyjeli mimo cestu, tady projedeme jen tak kolem turistů a tak, a, nebo turistů spíš domácích, a pak tam je taková pěkná pasáž, tak tam si to projedeme. No, takže 2013 Jeep Grand Cherokee, je to ve výbavě Overland Summit, což je ta nejvyšší výbava, je to v 3 litru dieslu, takže to je auto, úplně takový, který jsem vůbec nechtěl. Já už jsem to říkal v tom minulém videu, že jsem chtěl benzíňáka, tu 3.6, ten 6-válec ideálně, a nechtěl jsem auto na vzduchu. Tohle je na vzduchu a je to 3 litr diesel. A musím říct teda po tom roce, že já teďka trošku předbíhám, ale musím říct po tom roce, že jsem docela spokojený i s tím dieslem a jsem naprosto nadšený z toho vzduchu, jo. Ale k tomu postupně. První, čím asi dneska začneme, tak rozhodně, že jo, designem prostě toho auta. Já vždycky říkám, jako víš co, to je prostě na každém z vás, jestli se vám to auto líbí nebo ne. Jo, mně osobně se prostě ty auta líbí, tyhle ty mopary z tohohle období, jakože řekněme rok 2005 nahoru, kde už byla ta první generace Chrysler 300C, že jo, ten Charger už takový jako novodobej, Challenger, jo, tenhle ten Jeep vlastně od roku 2011 nahoru. Mně se fakt tyhle ty auta všechny líbí, protože oni vzali takový ten, jakože ten sval na ten design udělali, jo, kdy jsou velký ty podběhy těch kol, velký kola, hodně plechu, má malý okýnka, tak ono chtě nechtě, to auto prostě působí fakt tak svalně. Ale bude znesen neviditelný melouny. Viděl jsi to? Ne. On má nesl neviditelný melouny. Tak se mi to fakt jako hrozně líbí tohleto, takže já prostě design za mě úplně bomba. Očividně asi bude ten design byl fakt jako úspěšný, protože to auto se v podstatě v minimálně změněný podobě vyrábělo vlastně od toho roku 2011 až do teďka. A byl tak úspěšný ten design, teďka taková malá konspirační chvilka s Baluem, že ho okopírovali Volkswagen. Protože když se podíváte na Volkswagen Atlas, což je takový velký SUVčko určený pro americký trh, tak já si prostě nemůžu pomoct, ale když to auto vidím z boku, tady vyskočí ňuňu a natočí nám tady takový pěkný průjezd, tady taková těžší pasáž. Když se na toho Volkswagen Atlase podívám na jeho siluetu z boku, tak si prostě nemůžu pomoct, ale vidím VK2 Jeepa, jo. Takže já vám tam teďka, když tak dám obrázek, byste to viděli. Asi Atlase moc neznáte. Jako jsem velice připravený na ten test, jo. Doplnil jsem si vodu do ostříkovačů, abych neměl zasraný čelní sklo. Máme to takový jako i zevnitř zasraný, prostě no. Auto, ve kterém žijeme, tak to
Hele, je to, no, je to takový auto, ve kterém žijeme, takže... Přesně tak, provozní nepořádek, takže jako upřímně jsem se na to úplně nějak nechystal, na ten test. Říkal jsem si, že stejně bude zajímavější prostě to, co asi budu říkat a to, jak prostě se tady jako projedeme, že je trošku nějako toho offroadu. Já říkám to celý život, no, že vždycky jako bych chtěl teda trošku špetku toho leštěnkářství v sobě mít, protože to prostě v sobě nemám, no, pro mě auto je takový, že prostě auto má mě sloužit a nazdar. Takže za tu dobu, co jsme na Tenerife, tak jsem ho stihl asi tak třikrát protáhnout myčku a tím to jako hasne, no. No, takže to asi jako k tomu designu, myslím si, že to asi nemá smysl nějak víc rozvádět, to fakt je jako dost věc jako subjektivní, jestli se prostě vám to líbí, nebo ne. A tady musím takhle teďka trošku jako zprava a pak to takhle přikřížit přes to a zase naopak doleva, no. Ale mám to jinak úplně normálně daný na úroveň, na kterou jezdím na silnici. Nemám tam vůbec žádný prostě nic nastavený. Normálně takhle, jak to silo z té silnice, tak jedu dál, jo. Tady mám normálně možnost si nastavit různý režimy. Nemám tady fakt nic prostě. Je to všechno v automatickém režimu. No, takže toliko k exteriéru a pojďme na interiér. Hele, interiér zase to samý prostě, jak ten exteriér. Hodně subjektivní věc. Spousta lidí kritizuje ty Ameriky, že ty interiéry jsou prostě hrozně zpracovaný a že to má hrozný design a takový, já nevím, já už jsem to říkal v tom videu o tom Chryslerovi, o té 300, co jsme měli, že mně se líbí na těch interiérech těch oparů třeba, jak ten interiér je jakoby funkční a vlastně všechno je, kde má být, všechno je dostatečně velký, lehce ovladatelný a je to prostě víc jako účelový než nějaký fancy, ty vole, a to jasný, prostě když člověk se nedo X5, tak to asi působí na něho dráž, kvalitnějc, nevím. Na mě úplně třeba ne, protože mi přijde, že třeba interiér od E60 Bavoráka jsou vlastně furt stejný, těch Bavoráků, ale budíš, prostě každý na to máme názor jiný. Někomu to může prostě připadat, že to je kvalitně zpracovaný. Mně sedí tohleto, mně se to líbí, přijde mi to takový chlapský, nepřijde mi to prostě kikerný, ty ovládací prvky, že bych se bál to zmáčknout a kdesi cosi. Každopádně, ono samozřejmě, tahle ta verze vypadá o trošičku líp tím, že to je Overland Summit, tak to má palubku obšitou kůží. Ten Overland má, myslím, klasickou niť, ten Overland Summit má takovouhle jakoby kontrastní obšití tou červenou nití, nebo co to je, nebo oranžovou. Tady je to taková lepší pasáž. Je to vykládaný tím tmavým dřevem. Jo, je to, já nevím, no, prostě působí to si myslím docela dobře, má to i ty tapecáky v kůži, všechno je v kůži, je to nějaká ta napa kůže, takže jako fakt příjemná. Nevím, co bych tomu řekl, no, prostě. Z toho, co tady jakoby je, jako co se týče výbavy, tak je tady vlastně všechno. Jo, díky tomu, že to je ta nejvyšší výbava, tak asi co vás napadne. Elektrický sedačky, vyhřejvaný vepředu, vzadu vyhřejvaný taky, vepředu klimatizovaný, elektricky stavitelný volant, nahoru dolů k sobě od sebe. Pedály, myslím, že tady jsou snad dokonce stavitelný, teď se nejsem úplně jistý, myslím, že jo. Sedačky paměťový. Ježiš, já nevím, to všechno prostě je stmívaný automatický zrcátka vevnitř, venku. Já nevím, co bych vám to, paměťový ty sedačky, to jsem asi říkal. Je tady prostě všechno, já to asi nebudu úplně vyjmenovávat. Jediný, co mě trošku mrzí, třeba v Chryslerovi jsme měli držáčky na pitíčka a ty měli chlazený, vyhřejvaný, tak to je takový docela užitečný. Jsou tady jenom dva držáčky na pitíčka, což je pro nás tak jako docela málo. Ale jinak jako spokojenost, samozřejmě, když si člověk koupí toho facelifta, jo, facelift je 2014 nahoru, my jsme bohužel jakoby neměli rozpočet na facelifta, protože facelift byl o nějakých 200 tisíc asi dražší, nebo začínali o 200 tisíc víc, což bylo jako mimo náš rozpočet. Tak když si člověk koupí facelifta, tak to vypadá ještě o trošku líp, protože už tady není tenhle ten prehistorický, prostě tahle ta prehistorická navigace, ale už je tam taková ta zabudovaný ten displej, jo, už je takový víc integrovaný. Jsou hezčí ty budíky, tady to je taky takový docela prehistorický, ten infotainment, nebo jak bych to nazval. Takže nevím, no, musíte si na to udělat názor sami. Na druhou stranu si myslím, že do toho Jeepa je to takový jako ideální, že prostě je to lehký na údržbu, není to nějak zbytečně členitý ten interiér a takový, takže si myslím, že vlastně ve finále je docela šikovný, no, takže asi tak. Určitě zase, jak říkám, na Balominátech neřešíme, kolik to má, ty vole, prostě tady úložního prostoru a jak prakticky, já nevím, je co, to prostě řešíme spíš fakt jako ty funkční věci, no.
a myslím si, že nejvíc tady bude na tomhle autě zajímat každýho motor, jak je to s tím podvozkem a víceméně nějaká reálná zkušenost, takže asi pojďme pomalu na to, já mrknu na ňuňu, jestli je ready. Jdeme na to, co je pod kapotou. Hele, už víte teda, že tohle je 3 litr diesel. Ty 3 litry diesely se sem dávaly dva, nebo respektive, já si myslím, že to je spíš jenom softwarová záležitost, jakože mapy. Je to italský motor, VM motory, v té silnější variantě, což je tohle, to má 240 koní, v té slabší variantě 190 koní. Jak jsem říkal, myslím si, že to je fakt spíš jenom softwarový, než aby to byla jako technika, nějaký rozdíl zásadní. Další motor, co se sem montoval, tak 3,6, 6-válec, Pentastar, klasika. Výborný motor, 5,7 Hemi, ten už znáte třeba z toho Chryslera, co jsme měli, taky osvědčený motor. Pak v roce 2012 se začala montovat 392, to znamená 6,4, to bylo SRTčko. No a pak později, ježiš, já nevím, co to bylo za rok, tak se začal dělat Trackhawk, což je Grand Cherokee s motorem z Hellcata, takže 707 koní podle té české specifikace. Takže tak. Já osobně mám vyzkoušený v Americe, jsem měl na měsíc půjčenou 3.6 facelifta s 8 kvaltem a myslím si, že jakoby do Evropy to je nejideálnější motor, co asi může být. Ten diesel bych dal asi na druhý místo za sebe, ale to je spíš jenom tou osobní preferencí, že já mám rád ty benzíňáky. A kdybych to asi kupoval jakože v Americe, tak bych asi koupil Hemičko, to asi jo, ale upřímně asi jako v Evropě by mi asi to Hemičko úplně nedávalo smysl, no takže tak. Co k tomu dieselovi říct? Popravdě, když jsme projížděli ty auta, jakoby ty adepty, a slyšel jsem, jak nastartuje VK1, ten model předtím, kde se dával taky 3 litr diesel od Mercedesu, a pak jsem slyšel, jak nastartuje tohleto, tak jsem se docela zděsil, jo. Protože tohleto je proti tomu Mercedesu fakt traktor, jo, tohle to fakt se na to musí člověk připravit, že ten Mercedes, teda ten, když člověk nastartuje, tak to je fakt jako prostě skoro jak benzíňák, fakt velice kultivovaný projev to má. Tohle to, když člověk nastartuje, tak si připadá, že to je motor spíš možná do nějakého užitkáče nebo takovýho, vůbec mi ten motor tady v tomhle tom úplně nepasuje. Nicméně, jakoby to svezení je trošku jiný, při jízdě se ten motor hodně uklidní, stichne, jo, není vlastně jako slyšet takhle, jako že by se to chovalo jak traktor nebo to. I tím průběhem toho krouťáku všechno je to normálně jakože super. Musím říct teda, že tak jak nemám rád diesely a všechno, prostě jak jsem se tomu hýbal a jak jsem se toho bál, tak jsem nakonec spokojený. Má to fakt solidní dynamiku s tím silnějším dieslem, s těma 240 koněma. Nemám vůbec jakoby pocit, že bych někde mýval nedostatek výkonu nebo něco. Fakt, i když mě prostě někde třeba na dálnici někdo vybliká prostě a já jedu třeba 140 ve 120, prostě, jo, že to takhle řeknu a řeknu si, ty vole, prostě, jako prostě mi tady vyblikáváš, když už jedu takhle jako nad limitem a přidám, tak normálně fakt na těch 180 prostě to má prostě solidní zrychlení furt a furt jakoby solidní dynamiku, no, takže tak, určitě vás bude zajímat spotřeba. Teďka já tady mám spotřebu a resetoval jsem to naposledy, když jsme byli v Česku, to znamená, když jsme vyjížděli jakože z Česka semka, tak tady to ukazuje 11 litrů, jo. Ona se jako mění, jo, ono samozřejmě, když tady jezdíme hodně do hor třeba a pojedeme nahoru, tak tady se jede z 0 do 2000 nebo do 2500 metrů nad mořem a to jsou samý serpentiny a to. Tak ono to vyskočí třeba na 12, na 13 litrů a zase pak sjedu na dálnici a to, tak to zase krásně klesne, no, takže se furt pohybuji někde kolem těch 11 litrů. Nicméně, když jsme přijeli semka na Tenerife, tak po těch 3400 km, nevím, kolik to přesně bylo, jeli jsme vlastně do Huelvy ve Španělsku a odtama trajektem, tak když jsme dojeli tam, tak to mělo průměr 8,9, jo, takže to je takový zásadní rozdíl, nejenom teda ten projev toho motoru vůči tomu Mercedesu, že tohle je takovej spíš traktor, ale zásadní rozdíl je to, že tohle to jezdí o minimálně litr míň, jo, než ta VK1, přitom tohle je těžší. A tak no, takže a taky to větší. Takže fakt jako jsem docela povedl ten motor, co jsem četl, tak když se tomu dá to, co to potřebuje, jo, pravidelný servis, člověk nešetří, nebo to prostě mění olej pravidelně, tak že prostě není problém, no. Takže uvidíme,
Já doufám, že máme zatím 30 000 kiláků na tom, ne to, tak doufám, že mě to nějak jako nevyškolí a že to bude v pohodě, no. Když jsme u motoru, tak určitě stojí za to zmínit převodovku. A tady je taková jako zásadní věc, kterou vám teďka řeknu. Pokud prostě se chystáte, že byste si koupili VK2 Jeepa a máte nebo disponujete penězma, že byste si mohli dovolit facelifta, tak rozhodně běžte do facelifta, protože tam už je ten 8-kvalt, o kterém jsem před chvilkou mluvil. To je ten stejný 8-kvalt, co právě jsme měli v tom Chryslerovi, to ZF-ko, stejný 8-kvalt, jako je třeba v X5 Bavoráku. A to je prostě nebe a dudy, jo. My jsme měli v Americe půjčený právě na měsíc 3-6 benzín s tím 8-kvaltem a to prostě fungovalo úplně jinak. A já popravdě na tohle auto fakt miluju. A jediný, co mi na tom autě fakt vyloženě vadí, tak je ta převodovka, protože tady je ten staříčky 5-kvalt od Mercedesu, ten stejný, který je právě třeba v první generaci Chrysleru 300C. A s tím dieslem si to podle mě prostě moc nerozumí, jo. Zaprvé ten automat sám o sobě je jako docela pomalej, ale co mi hlavně vadí je, tak třeba zbytečně podtáčí ten motor, jo. Takže my když tady třeba jezdíme v horách, tak když jedeme jako nějaký serpentíny, já jsem zvyklý jezdit jakoby relativně docela dynamicky, tak si to musím přepnout prostě do toho manuálního režimu, do té sekvence a řadit si sám, protože prostě ono, ten motor dostane saze nebo jede až tak od těch 1750 otáček nahoru, jo. Do té doby to tak jako kadla od těch 1750 otáček to teprve začne mít sílu a začne to jako tlačit do sračky. A když fakt člověk jede do těch serpentínů nebo to, tak ono toho hází dost často třeba prostě na 12 otáček, na 15 otáček. Takže člověk pak prostě přidá a pokud nepřidá jako hodně, aby to hodilo kickdown, aby to podřadilo, tak to nechá ten motor prostě trápit, dokud to nevyšplhá prostě fakt na těch 1750, než se roztočí to turbo, než to začne tlačit, jo. Což je prostě nešikovný. A normálně, když jezdíme jako po rovince, tak mi to nevadí, ale fakt v těch kopcích mi to vadí. A tohle jako fakt vidím jako takovou nevýhodu a myslím si, nevím, nemám to vyzkoušený, můžu to třeba zkusit tady půjčou Granda facelifta a myslím si, že bude dieslovej, tak můžu zkusit, jestli ten diesel s tím osvěkaltem si rozumí líp, ale já si myslím sám za sebe, že asi jako určitě jo. Takže určitě bych doporučoval prostě ten 8-kvalt. S tou 3.6 ten 8-kvalt je úplně perfektní. Ty jako mám tady jet? Jedu dobře? Jedu dobře. Jo, dobře, cesta vede tudy. No, takže k té převodovce. Další věc, co mi ještě na té převodovce nesedí, nebo prostě vadí trošku, tak má to zbytečně prostě hodně otáček, když s tím člověk jde po dálnici. Jo, to je zase úplně opačný opak. Úplně opačný opak. Oproti tomu, co jsem říkal, že to potáčí ten motor, tak na dálnici zase zbytečně podle mě vytáčí. Jo, já tam teďka s vámi strčím video vám. Tam jedu nějakých asi 140 a ono to v těch 140 točí prostě snad 3000 nebo já nevím kolik. A fakt ten motor je jako už je hlučný, už mi to jakoby na té dálce jako vadí. Samozřejmě, jestli člověk pustí rádio na nějakou rozumnou hlasitost, tak ten motor přehluší, to je jako jasný. Ale myslím si, že by to klidně mohlo od těch 300 otáček, 500 otáček točit méně prostě v té rychlosti, no. Že ta síla toho motoru by tam jako na to bohatě stačila, no. Takže tolik asi jako to, takže za mě rozhodně velký mínus tohohle auta ta převodovka. Nicméně není to tak, že by to auto bylo nepoužitelné, to jakože vůbec ne, jenom prostě ten 8-kvalt měl jsem ho v tom Chryslerovi, jo, vím jak funguje, že prostě to jeho řazení to je fakt blesku rychlý a že fakt jako byl perfektně naladěný na to hemičko, vím, že byl perfektně naladěný na tu 3.6 v té Americe, takže věřím tomu, že si s tím pohráli a povedlo se jim naladit toho i na tenhle ten motor, no. No a teď se dostáváme k podvozku a tady to je takový zajímavý, no, jak jsem říkal, rozhodně jsem nechtěl vzduch, to bylo fakt jakože ani náhodou, bál jsem se těch vysokých nákladů, že jo, na to. No a jak jsem říkal v tom minulém videu, když jsme to zháněli, tak ono fakt jako nebylo moc co jiného jakoby vybrat, tak nezbylo než prostě to na tom vzduchu vzít. A teďka po tady 3/4 roce nebo roce pomalu a potom co jezdíme tady od srpna na Tenerife, tak vím, že už bych nechtěl jinak tady v tomhle autě. Protože ten podvozek je neskutečně praktický. Já vám hnedka řeknu proč. Když byste měli auto na pružinách, tak je stejně vysoký, jak tohleto auto, když je v té cestovní výšce, jakoby v té klasické, v které teďka jedu. Jo, což vidíte, že jako to stačí na to, aby si člověk s tím projel jako mimo cestu.
A jako dobrý. Jenomže když už chcete do nějakého jako těžšího terénu, tak samozřejmě ta světlá výška vás bude limitovat. Jo? A abyste teda vzali Jeepa, co máte na pružinách, a zvedli tu světlou výšku, tak tam budete muset dát nějaký lift, jakože nějaké možnosti jsou. A ten lift tam bude prostě navždycky. To znamená, že bude do háje jízdní komfort, protože automaticky, jak to auto člověk zvedne, tak oni se, jak to má nezávislý zavěšení vepředu i vzadu, tak se víc vykloní ty ramena a tím pádem vodost klesne jakoby to pohodlí toho auta, protože prostě čím je vyšší ten úhel, tak tím víc to přenáší jakoby ty nerovnosti, ty díry a všechno do té karoserie. A za druhý prostě, čím je to výš to auto, tak samozřejmě vyšší spotřeba. Horší jízdní vlastnosti v zatáčkách a takový, jo, to si asi nemusíme vysvětlovat. A v tomhle tom je právě super tohleto, ten vzducháč, že když jedu na dálnici, tak normálně ve 110 se automaticky ještě auto sníží na úroveň, kterou člověk nemůže manuálně zvolit. A tím pádem se jakoby víc připleskne k té silnici a sníží se spotřeba, zlepší se ty jízdní vlastnosti. To auto tím, jak se trošku povyfoukne ten podvozek, tak zase ještě trošku víc zazměkne, takže ještě pohodlnější. Když jezdí normálně, tak se to dá na tu standardní prostě výšku, tu cestovní. A když jezdím takhle terénem, tak jezdím na tu standardní cestovní výšku, protože prostě tím, jak je ten provozek takhle nafouklý, tak je mega pohodlný. Jo. A až teprve, když prostě vidím nějakou překážku, že fakt si říkám, jo, ty vole, tak tohle je vysoký, tohle prostě jako s tím takhle neprojedu, nebo prostě jedu a najednou slyším, že jsem někde chytl nebo to, tak zastavím, přifouknu si to, mám dva levely navíc, co si to můžu přifouknout, jo. Takže můžu to zvednout o trošičku a pak ještě o trošičku. No a když to zvednu úplně nahoru, tak prostě to v pohodě tu překážku přejedu, zastavím, zase si to vyfouknu a zase jedu dál. Můžu si to samozřejmě nechat nafouklý, ale jak jsem říkal, ono samozřejmě čím víc to přifukujete, tak se zvyšuje tlak v tom systému a tím se snižuje ten jízdní komfort. Že? No, takže jak říkám, já v terénu normálně jezdím na to nízký, na tu silniční variantu a až teprve, když fakt potřebuju, tak prostě to zvednu a jedu dál. Což mi přijde prostě obrovský jakoby benefit oproti tomu mít klasický pružiny, jo? Protože prostě, jak jsem říkal, tady máte možnost prostě jezdit v terénu v docela, když se to hodně zvedne, tak to fakt má hodně solidní světlovou výšku a přitom prostě na silnici má člověk furt zachovaný perfektní jízdní vlastnosti. Nemluví o tom, že sám o sobě ten vzduch je jako pohodlnější než ty pružiny, no, takže jako za mě fakt pecka. Samozřejmě, bojím se toho, jestli se tady něco sypne na tom systému, tak to bude dost fajzlu, co si budeme, že jo. Není to zrovna nejlevnější na tu údržbu, ale tak budem doufat, že prostě mě to nepotká. Jo, že do té doby stihnu přišetřit něco na facelifta a tohle to střelit a koupit si facelifta, no. To je takový jako nějaký plán, že bych časem určitě jako to facelifta chtěl právě kvůli té převodovce. A tak, no. Jinak co se týče jízdy v terénu, tak samozřejmě tohleto má tady takovej volič. Já vám to asi teďka úplně neukážu, protože mám co dělat, abych vůbec viděl na cestu při tom proti slunku. Vy z toho asi taky úplně nic moc mít nebudete, hádám. Je tady volič, kde si člověk může volit různý režimy v terénu a ono podle toho, tady vlastně jsou ty elektronické uzávěrky, jo. A podle toho to prostě asi zvyšuje citlivost těch elektronických uzávěrek. Takže já právě jsem předtím říkal, že normálně jdu teďka na úplně klasický autorežim, s kterým se jezdí po silnici. Jo, a vůbec nemám potřebu tam dávat nic jiného. Ono to má takovou trošku i svoji nevýhodu, že když tam je třeba režim rok, když tam člověk dá režim rok, tak sice možná to už citlivějc jakoby hlídá ta uzávěrka a nenechá ty kola třeba tolik proklouznout, ale na druhou stranu, co je blbý, tak ona automaticky to auto zvedne do té nejvyšší úrovně, jo. Což je jakoby podle mě docela nepraktický, takže proto nechávám to na auto, nemám problém s tím, že bych někde zůstal stát, že by to nějak jako hrabalo nebo něco, většinou fakt stačí tomu pocítit, že se nějaký kolo protočí o čtvrt otáčky, hádám, že to může být, možná ani to ne, a automaticky tohleto kolo s tou nejmenší trakcí to přibrzďuje a posílá to ten výkon na to kolo, který prostě tu trakci má, jo. Takže tohle je na tom právě to super, že takový ty ortodoxní offroady, jo, fakt ty pravý, tak to má vždycky, že jo, tují nápravy. To je prostě do terénu nejlepší. Za prvý tyhle ty nezávislý zavěšení jsou blbý do terénu v tom, že tam jsou ty čepy, že jo, všechno to prostě jde hnedka srát. Není to na to stavěný, víš co, aby to jezdilo v terénu.
pokud to nejsou nějaký fakt jako extrémně dlouhý ramena a fakt prostě nabušený, jo, ale bavíme se o tom, jak to auto je v sérii, tak to nezávislý zavěšení prostě do toho terénu není šikovný tady z toho, že se to prostě sere mnohem víc než třeba titulní nápravy. Titulní nápravy jsou relativně bezúdržbový a relativně nesmrtelný. Druhá věc je, že když má člověk titulní nápravy, tak vlastně ten kontakt toho kola s tím povrchem je v podstatě jako jednou tolik, než třeba u toho nezávislého zavěšení. Jo. No a co bych řekl, asi, jestli má to ještě nějakou nevýhodu, asi ne. Takže tam je právě problém u toho, tím, že to má nezávislý zavěšení tohleto vpředu i vzadu, tak to kolo dost často tím, jak prostě to nezávislý zavěšení, jak to má omezený chod, jo, omezený to křížení, tak to kolo, nebo ty kola zůstávají ve vzduchu docela často. No. Takže díky tomu, že tyhle ty auta moderní mají dneska ty možnosti těch jakože elektronických uzávěrek, že automaticky, když to pocítí podle snímačů na ABS, že nějaký kolo se protáčí, to znamená, že nemá trakci, tak automaticky prostě toto kolo přibrzdí a tím pádem vlastně výsledek je, že to pošle výkon na to kolo, který tu trakci má. Tak díky tomuhle, díky takovéhle jako Wi-Fi kundaci, vlastně ty auta dneska, byť na to nejsou úplně stavěný, tak projedou neskutečný kotel, jo? Což je případ právě tohohle Jeepa. Že tohle fakt může mít normálně kola prostě dvě ve vzduchu a furt to jede úplně bez problému. Což třeba jsem měl XJčko Jeepa naliftovaný, měl jsem vzadu samosvor, měl jsem tam mezi nápravou u závěrku, ale i tak prostě nastaly situace, kdybych třeba zvedl dvě kola do luftu, tak prostě stojím, jo. To by musel mít fakt jakože pozamykaný všechno úplně na max. A to jsem prostě neměl, že jo. Takže je to právě hustý, že prostě má tady člověk auto, který je fakt mnohem pohodlnější prostě než nějaký to XJčko, co jsem mýval. Obzvlášť, když jsem ho naliftoval, tak to fakt jako pohodlný moc nebylo. Obzvlášť, když to bylo prostě na MTčkách, gumách. A má tady člověk prostě takovýhle jako SUVčko, který je úplně mega pohodlný na silnici a pak s tím se jde do terénu a projede jako fakt toho docela kotel, co i ten upravený Jeep byl. Takže myslím to XJčko. Takže tohle se mi na tomhle fakt jako líbí. To je tak asi, jsem teďka řekl, docela vyčerpávající informace o tom, jak tohle auto funguje v terénu. Možná ještě teda jako víc, jak funguje na silnici, co bych mohl říct. Za mě myslím si, že na silnici to funguje jako super. Samozřejmě člověk nemůže od toho očekávat, že by to fungovalo třeba jako X5 na silnici. To je samozřejmě jako jasný, protože to je vidět, jak to auto je naladěný, že X5 je prostě stavěná víc na silnici, laděná. A tohle vypadá, že spíš víc jako do terénu. No. Jediný, co mi tady moc nedává smysl, že tady prostě narvali 20 na tohleto auto, tím, že to je ten Overland Summit, tak normálně tam standardně bývají, myslím, 18, nebo dokonce i 17 na těch nejhorších výbavách. Tady u toho Overland Summit dali 20, což je jako super na silnici, jo, dá se s tím docela na ty silnici už jako i z ostra brát zatáčky, ale do terénu je to prostě absolutní nesmysl. Takže co já mám určitě v plánu, tak na to dá nějaký 18. Chtěl jsem ideálně 17, jenomže jsem zase zjistil, že tím, že je to ten Overland Summit, jak je to ta nejvyšší bava, tak tady ještě zase nějaký příplatkový balíček, jakože heavy duty tow package. A to spočívá v tom, že tady jsou vepředu velký brzdy a vlastně nejmenší kola, co já tam nasadím, jsou 18. Takže jediná možnost by bylo, že bych sehnal z té non-heavy duty verze u naše četřmenů brzdový kotouče menší. Přeskládal to a vlastně třmeny zůstávají furt stejný, ty brzdíče. A přeskládal to a mohl bych pak vlastně dát 17 kola, no. Takže nad tím ještě trošku budu uvažovat, jestli 17 nebo 18, ale určitě to udělat chci, protože v tom terénu trávíme docela dost času. Tady to je právě třeba super na tom Tenerife, že tady je spousta míst, kde se dá jezdit takhle legálně, tak jak jste viděli. Takže určitě to stojí za to, no. Dám na to nějaký ATčka, gumy a myslím si, že to bude úplně jako ideální kombo, co tohleto auto prostě potřebuje, no. Takže tolik asi za mě, co bych vám k tomu řekl. Jestli vás bude cokoliv zajímat, tak se klidně zeptejte v komentáři, já se vám na to budu pokusit odpovědět. A to bude asi za mě dneska všechno, to? Mě napadá tě něco? No, dala bych menší výtku, že držáčky na pitička, málo držáčky na pitička. Říkal jsem. Jsme měli v Chrysleru chlazený a vyhrývali. Taky jsem říkal, no, říkal jsem, no. A ještě z pohledu pipy bych musela vyzdvihnout úžasný prostor, kam se vlezou všechny moje potřebné
Já jsem o tom nemluvil u toho interiéru, ale fakt je ten, že nás to auto hrozně překvapilo, co se sem dá narvat. Ono to ani nevypadá, že člověk otevře kufr, že ten kufr je tak obrovský. Tady se dá zadní sedačka sklápět jakože do různých pozic, jo, není to prostě jenom jedna jakože sklopená, nesklopená, ale dá se to do různých pozic, takže tím si člověk i zvětšuje nebo zmenšuje ten kufr. A fakt jakože mi přijde, že to auto je fakt jako nafukovací. To je určitě dobrý, že jsme tohle ještě zmínili. Ještě jsem si teďka vzpomněl na jednu věc, co mi na tomhle autě taky ještě vadí, tak je ten výhled. Jo, ono to samozřejmě je daný tím, co jsem říkal a co se mi líbí, že to má jako hodně pleku, málo skla, takže samozřejmě to je takový jako výhoda, nevýhoda, jo, a to právě samozřejmě ta daň za to je tenhle ten sloupek, který mi přijde, že je docela tlustý, plus to obrovský zrcátko, takže mě se fakt nejednou se mi stalo, že jedu do levotečové zatáčky a zase mi normálně za to schovalo auto a teď jsem prostě třeba jel jakože fakt po čáře nebo to a byl jsem překvapený najednou, že jsem tam potkal auto, takže na to si člověk musí dát pozor a to je fakt asi jako jediný, co mě tady jako napadá, no, ten sloupek, ta převodovka a to je asi všechno, no. Co se týče údržby, tak zatím za ten rok základní věci, když jsme to koupili, tak jak jsem to říkal v tom minulém videu, tam byla taková jako začínající koroze, jo, na tom spodku, tak jsem to nechal všechno ošetřit, normálně to sundat, celý spodek jsem nechal nastříkat, vystříkat dutiny a takový, takže tohle je ošetřený. A to je tak jako nad rámec, co bych řekl, jakoby běžný údržby nebo ty provozní. A jinak jsem nechal udělat všechny kapaliny, jo, ať už od diferáku, převodovka, motor a takový filtry, prostě všechno, co vás jako takhle napadne. A vlastně teďka co jediný to, tak asi 14 dní nebo už možná 3 týdny nám nejde klimatizace. Tak mám pocit, že to je tím, že viděl jsem tam v nárazníku něco mastného, tak mám pocit, že jsme asi trefili někde šutr od někoho a že máme proražený ten výměník, co je v předním nárazníku, takový ten chladič. Tady je společný chladič pro převodovku plus ten výměník na tu klimatizaci, takže jsem už na to koukal, že to stojí asi nějakých, já nevím, 150 euro. Takže budu muset asi vymyslet, jak to semka dostat a nějak to tady prohodit a natlakovat znovu klimu. Tak to je taková jediná věc, tak jako nad rámec a jinak prostě teďka mě čekají destičky v budoucnu. Mám pocit, že už trošku začínají hučet přední ložiska, což se jako nedivím. Má to tady 200 tisíc na to, jezdíme s tím fakt teďka docela dost v terénu, takže to má asi docela nárok. A jinak fakt prostě kapaliny, jo, olej a tím to končí, takže za mě fakt jako zatím zlatý a nemůžu si, já vím, že to vždycky říkám v těch videích, že jako jsem s tím autem spokojený, s tím, co máme vždycky naše, já vím, že to tak jako vypadá, že člověk si hájí to svoje, že to svoje je to nejlepší, ale musím říct, že se mi fakt jako docela daří si vždycky vybírat auta, že zatím jsem se nějak, a to teďka zaklepu na zby, zatím jsem si jako nevybral nikdy nějakou piču, že bych z toho byl jako fakt nešťastný, jo. Zatím vždycky jako si říkám, ty vole, tohle je super auto a to. Ale z těch aut, když pominu třeba tu 350 Fordku, tak od té doby asi jako tohle to nejlepší auto, jo. A popravdě, když jsme v Česku měli vedle sebe zaparkovaného Chryslera nebo Jeepa, tak jsem kolikrát radši jel tím Jeepem, jo, protože prostě na to vystupování po tom městě z tohle člověk v pohodě vyskočí. Jo, a je to takový jako praktičtější, prostě nevím, fakt jako s tím čipem jezdím velice rád, takže a vždycky si říkáme, že snad není dne, kdybychom si neřekli, ty vole, hele, vybrali jsme si fakt dobře, no, takže asi tak. Jak jsem říkal, kdyby vás cokoliv zajímalo, klidně v komentářích a když ne, tak se těšte na další video, uvidíme se příště, hele. Mějte se, merch, čau. Merch. Jo, merch. Krásný. Merch na prodej, prostě, teď jsem tady zahodil mikrofon. Merch na prodej máme, prostě za chvilku bude skladem. Novej, bílej, krásný, v americké vlajce, prostě s americkými klasikama, ale máme skladem i ty předchozí dva merče baluminácký. Já tam budu s vámi dávat teďka obrázky, prostě nemusím popisovat a vy to uvidíte. A baluminátky, ať si prosím napíšou do poznámky, že chcou dámský střih, když tak. Jo. No. My máme v dámském provedení. To bude všechno, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau.